Michal Vrbenský vyhrál ve čtvrtfinále dvouhry turnaje kategorie Futures na Czech Indoor Neride Open 2019 nad svým krajanem Andrew Paulsonem po setech 6-3, 6-4. Michal, jak jste viděl dnešní utkání? Dnešní utkání bylo hned ze začátku těžký, čel jsem hned breakballům a jsem za to rád, že jsem dokázal ten první game vyhrát a vedl jsem pak v průběhu zápasu až do konce. Vy jste využil svůj jediný breakball v prvním setu za stavu 2-1 na 3-1. Soupeř jich měl nepoměrně víc než vy. Taky se při vašem servisu trošku déle hrálo než při soupeřově. Čemu to přičítáte? Tak Andy si myslím, že dobře podával. A pak v průběhu toho zápasu jsem mu to začal trošku číst a hrálo se i na jeho servisu, si myslím. Vy jste měl velmi pevné nervy při svém podání, odvrátil jste všech 13 breakballů, přitom často při těch breakballech byly dlouhé výměny. Kde jste v sobě našel tu sílu všech 13 breakballů odvrátit? Tak to nevím, kde jsem vzal sílu úplně, ale tohle se mi podle mě ani jednou nepovedlo tolik breakballů odvrátit a můžu být akorát za to rád. Ve druhém setu jste servíroval do zápasu za stavu 5-4. Soupeř vedl 0-40 a tam se zdálo, že při těch breakballech už má hodně našlápnuto k zisku míčku. Přesto ten míček nezískal. Jak jste to viděl? Jo, tam Andy zahrál dobře aktivně. Akorát jsem se dobře bránil dneska a hodil jsem mu to tam dvakrát pod nohy a Andy to zkazil. Myslíte si, že z toho zápasu musí být trochu nešťastný? To nevím, jestli nešťastný, ale měl hodně šancí mě breaknout a mohlo to vypadat úplně jinak. V čem myslíte, že byl soupeř dneska nejsilnější? Určitě servis a jeho forehand. A vaše silná stránka v dnešním zápase, kromě nervů? To nevím, mohl jsem se opřít dneska i trošku o servis a hlavně obrana. Teď zítra vás čeká semifinále, dneska ještě semifinále, 4 hry. Jaký bude váš další program? Jo, tak odehrou tady tenhle turnaj a teď jsme se rozhodli s trenérem, že poletíme do Helsinek. A budete tam hrát v hlavní soutěži nebo v kvalifikaci? Jsem třetí ven, tak uvidíme. Hodně štěstí, ať se daří.